večer, dámy a pánové. Jsem rád, že vás mohu i dnes přivítat u dalšího pokračování soutěžní hry Chcete být milionářem. Jak jste si jistě všimli, nepřišel jsem do studia sám. Společně se mnou přišel i pan František Pitra ze Strakonic, se kterým jste měli možnost se seznámit v minulém dílu. Tehdy dosáhl na částku 20 000 korun, má stále všechny tři nápovědy a dnes večer bude pokračovat otázkou sedmou za 40 000 korun. Já vás tady srdečně vítám, pane Pitro. Minule jste se potil, teď vidím, že už opět nějaké krupě no, je to menší. Prosakují, ale ta nervozita je menší. Už jste se trochu uklidnil. To je dobře, protože v tom druhém souboru otázek, zejména teď po té otázce 7 za 40 tisíc, myslím, že už začne skutečně přituhovat, ale možná, že se vám ty otázky budou líbit. Nechci vás dopředu strašit. Každopádně my o vás víme, nebo si to připomeňme, že vy jste dělník, jste ženatý, máte jedno dítě, mezi vaše zájmy patří hudba, sci-fi literatura, výhru stále tajíte, ještě jste se s manželkou naradil? Nemáme žádnou prostě. Nemáte žádný cíl, takže cíl. Opět se to bude odvíjet od toho, kolik to bude. A vaší paní Janu samozřejmě také vítám, dobrý tak večer i vám. Připravoval se nějak speciálně váš manžel na dnešní večer? Ani ne. Nebo tak v běžných intencích? Tak běžně, jindy. Běžně, dobře. No, uvidíme, Františku, jak se vám povede. Jak jsem říkal, čeká vás otázka sedmá za 40 000 korun. Myslím, že jsme si všechno řekli a můžeme jít rovnou na tuhle otázku. Pojďme na to. Karakal patří mezi šelmy. Psovité, medvědovité, kunovité, popřípadě kočkovité. Karakal. Karakal mám za to, že to je šelma psovitá, takže prosím označte Ačko. Karakal, psovitá šelma, myslíte? Něco mi to říká, jako, že to je karakal, že to je... Tak kočkovitá šelma by se vám nelíbila? Kočkovitá to není. Karakal myslím, že je psovitá. Jako... Myslíte nebo to víte? Myslím si to. Někde se to už tak jako četl, někde tak. Nechcete využít nápovědu? Ne. Zatím ještě ne. Zkusíme to Ačko. Tak dejme A. Je to šelma, která žije v Africe a ve středozemní Asii. V Indii byla tato šelma cvičena k lovu zvěře. A ta šelma je z čeledi. Kočkovitých a je podobná rysovi. No, dá se nic dělat. Představte si bylo to. Bylo to rychle, no. Já jsem se vás ptal, jestli nechcete využít právě, nějakou nápovědu. Bylo to rychle. Byl jste o tom přesvědčen, hluboce přesvědčen, a přitom karakal je kočkovitá šelma. Tak to jsem si myslel, Františku, že tady spolu vydržíme déle. No, nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Je to kruté, zdá se, že... Dnes vám štěstí nepřálo, ale já doufám, že vám bude přát jindy a na jiném místě. Mm-hmm. Doufám, že vaše paní není smutná. Nejsem. Jano, nebudete plakat? Neplak. Tak, výborně. 10 000 korun. Tak se mějte. Mějte se hezky. Pan Pitra byl sice překvapen nesprávností své odpovědi, ale fakta jsou fakta a svým odchodem otevírá prostor pro 10 nových hráčů, které vám v tuto chvíli rád představím. Našimi dnešními soutěžícími jsou Jiří Plaček, Krížoviště, Detlef Pešek, Liberec, Marie Bartošová, Mirotice, Karel Salavec, Liberec, Zdeněk Pakeš, Červený Kostelec, Jaroslav Šejba, Jílové u Prahy, Vlasta Jánská, Sedlčany, Bedřich David, Veselý nad Lužnicí, Jan Budánu, Sokolov a Jiří Sobotka, Šťár nad Sázavou. Předpokládám, že všichni soutěžící už netrpělivě čekají na první rozstřel, protože ten určí, kdo z nich usedne proti mně v hlavní hře. Zadání zní. Seřaďte vzestupně uvedené měnové jednotky podle počtu slabik. Za A dolar, za B jen,
za C Boliviano, za D Koruna. Tak to by to mělo správně vypadat. Jen, dolar, koruna a Boliviano. Kdo správně odpověděl a kdo měl nejrychlejší čas? Vlasta Janská, 2:42. Vlasta Janská ze Sedlčan. Dobrý večer. Dobrý večer. Co vás sem přivádí, paní Janská? No, tak spíš jsem to chtěla zkusit, ale nějaká koruna by byla taky dobrá, kdyby se povedlo. Tak je dobrá, já si myslím, že určitě. Jste nervózní, až předchůdce byl nervózní hodně. Říkal, že to usednutí do toho horkého křesla, že to je skutečně krutý zážitek, že člověk si to dopředu nedovede představit. Vy pracujete v bankovnictví, máte dvě děti, dceru a syna, ano. Je to tak? Mezi vaše záliby patří cestování, ruční práce, zahrádka, také vím, že máte 3 kočky a 4 koťata. Takovou smečku, kočičí. Kočičí smečku, no to je současný stav. No, kdyby měl někdo zájem, tak ráda obdaruji. Takže v Sedlčanech je spousta koťat teď na výběr. Všechna jsou černá? Všechna jsou černá. Všechna jsou černá. Ale nepřináší smůlu. Malí černí panteři. Výhru byste použila na dovolenou. Vím, že jste byla nejdále v Karibiku. Kam byste jela teď, kdybyste vyhrála nějakou zajímavou sumu? Tak jako bych nerada předbíhala, až podle toho, jak to vyjde. No, asi k moři zase, ale je mi celkem jedno, kam, někam na jich. Dobře. A v publiku je manželova maminka. Dobrý večer. Dobrý večer. A neteř Anička. Dobrý večer i vám. No, tak paní Janská, chcete něco k pravidlům, nebo je to jasné všechno? Myslím, že nemusím to opakovat? Ne. Já myslím, že to skutečně není nutné, už je to tak známé, že se můžeme rovnou vrhnout na hru. Je tady první otázka ve hře, která má název Chcete být milionářem? Otázka zní takto. Pokud jsme si ve stížených podmínkách zachovali rozumný způsob uvažování, zachovali jsme si chladnou ruku, nohu, bradu, hlavu. Tak hlavu, dejme Dčko. Dejme D. Doufejme, že si tu chladnou hlavu zachováte co nejdéle. To je správná odpověď. Máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Jak zní kouzelná formule, která v pohádce Hrnečku vař zastavila pohromu způsobenou valící se kaší? Hrnečku šlus, Hrnečku zmiz, Hrnečku dost, Hrnečku fuj. Takže to bylo Cčko, Hrnečku dost. Hrnečku dost, dejme C. Tak, tak, naprosto správně. Třetí otázka za 3000. Moře mezi severovýchodní Austrálií a Novou Guineou se nazývá, se jmenuje korálové, náušnicové, náramkové, piercingové. Tak snad to bude Ačko, korálové. Korálové, myslíte? Já doufám, že jsem dostatečně slyšela. Piercingové moře, náušnicové, náramkové. By museli nějaký asi nově pojmenovat. Tak chcete A, korálové? Ačko. Dejme A. To je správná odpověď samozřejmě. Máte 3000 korun. Mimochodem se tam nachází nejdelší korálový útes na světě. To jen pro zajímavost. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Doba označující posunutí začátku univerzitní přednášky a přeneseně jiné akce se nazývá akademická, čtvrthodinka, půlhodinka, 3/4 hodinka, celá hodinka. Začíná brzo tedy. Já bych poprosila diváky, protože jsou vůbec... Nechcete si ještě jednou tu otázku přečíst? Je to takový známý pojem? Je to známý pojem, ale jako doma bych to asi věděla. Ale... Dobře, tak zvolíme nápovědu publika, chcete-li. Já publiku ještě jednou zopakuju otázku. Doba označující posunutí začátku univerzitní přednášky a přeneseně i jiné akce se nazývá akademická,
za A čtvrt hodinka, za B půl hodinka, za C tři čtvrtě hodinka, za D celá hodinka. Hlasujte prosím teď. E, 69% publika si myslí, že je to akademická čtvrt hodinka, tedy možnost A. Já budu souhlasit s divákama a děkuji za nápovědu. Já jsem si to myslela, ale nebyla jsem si vůbec. No ještě neděkujte, třeba to není správně. Já myslím, že jo. Vy myslíte, že je? Už jste si vzpomněla, no, že tak... se říká akademická čtvrt hodinka? Není tedy škoda té nápovědy? No tak škoda. Škoda je něco většího jiného, tohle ne. Určitě ne. Takže souhlasíte s publikem, lepší, mám označit lepší, možnost vypadnou. A? Dejme A. Je to správně, publikum vám poradilo dobře. Děkuju, díky. Máte 5000 korun. Škoda, že jste si nespomněla dřív, mohla jste si tu nápovědu ušetřit. Nedá se nic dělat. Pátá otázka, první záchytný bod za 10000 korun. Pod Pavlovskými vrchy na jižní Moravě leží město Chrudim, Komárno, Mikulov, Zlín. Takže to je Mikulov, Céčko. Dejme možnost C, Mikulov. Tady jste nezaváhala, máte 10000 korun. Tak, přišla jste o jednu nápovědu. Ale zdolala jste ten pomyslný první záchytný bod, pátou otázku v hodnotě 10000 korun a otevřela se vám cesta vzhůru k vyšším částkám. Teď je před vámi otázka šestá za 20000 korun. Uvidíme, co ta vám přinese. Boris Pasternak byl spisovatel, biolog, lékař, politik. Já myslím, že to byl spisovatel. Myslíte, nebo to myslím, víte? Myslím, že to vím, nebo to tuším, ale označte Ačko. Tak dejme možnost A, spisovatel. Mě minule policista položil krásnou otázku. Víte, čeho jste si byl vědom? Já jsem říkal ne. Takovýhle nesmysl se mě zeptal. Doufám, že teď to nebudu mít těžší. Ale vy jste si naprosto přesně vědomá, co činíte, protože Boris Pasternak, nebo Pastěrnak, rusky, byl samozřejmě spisovatel. Mimo jiné je autorem známého románu Doktor Živágo. Sedmá otázka za 40000 korun. Jak se jmenuje slovanské písmo užívané na Velké Moravě? Hlaholice, cyrilice, latinka, azbuka. Céčko a Déčko to určitě není. Máte stále ještě dvě nápovědy, 50 na 50 a přítele na telefonu. Já asi využiju, protože tohle opravdu, kdybych dala 50 na 50, tak mi tam zůstane Ačko, Déčko. Je to sice brzo, ale zavoláme příteli na telefonu. Nejste si jistá žádnou z těch možností? Váha mezi Ačkem a Bčkem, ale vůbec nevím. Ačkem a Bčkem. Hlaholice, cyrilice. Tu azbuku jste třeba úplně... Třeba to je úplně něco jiného, ale já radši... Vytěsnila? Třeba to... Já opravdu tohle to nevím. Tak komu bychom měli zavolat? Paní Miladě. Paní Miladě? Tak to učiňme, zavolejme paní Miladě. Prosím, Belišková. Dobrý večer, Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý den. Mluvím s paní Miladou.
Ano. Výborně. Milado, znáte paní Vlastu Jánskou? Ano, znám, dobře. Dobře, máte k ní kladný vztah? Jistě. Tak to je dobře. Já vás teď chci poprosit, respektive ona vás chce poprosit o nápovědu, protože, jak jistě tušíte, ona je nejen v naší hře, ale hlavně ve finále naší hry. A teď momentálně hraje o 40 000 korun a neví si rady. Doufá, že vy byste jí mohla poradit. Tak se o to, prosím, pokuste. Doufám, že budete znát správnou odpověď. A nezapomeňte, že na to zadání a zodpovězení otázky máte 30 vteřin. Takže se pokuste pospíchat, ale přemýšlejte dobře. Teď už mluví paní Jánská, prosím. Jak se jmenuje slovanské písmo užívané na Velké Moravě? Za A hlaholice, za B cyrilice, za C latinka, za D azbuka. Já myslím, že hlaholice. Díky. Na kolik procent asi? No, tak držím palec. Tak jo, díky. Ahoj. Hlaholice. Já jí budu věřit. Jako si myslím, že to řekla celkem neváhala. Tak dáme to Ačko. Asi nic jiného vám nezbývá. Máte ještě jednu nápovědu, Hlaholice, cyrilice, latinka, azbuka. Když se to nepovede, budete to na ní moci svést. Dejte ještě 50 na 50. Ještě 50 na 50? Tak bych se podešla. Myslíte, že to pomůže? No, uvidíme. Chcete 50 na 50? Dejte to. Tak dejme 50 na 50. Samozřejmě. Jak jste předpokládala, i když to je vždycky náhoda, ale zůstala tam možnost A hlaholice a B cyrilice. Tak dejte to Tak teď Ačko. Vás to už úplně. No, dejte to Ačko. Rozkolísalo. Určitě to ví víc než já. Takže možnost A, hlaholice, poslední slovo. Tak, dejme možnost A, ať se někam posuneme. Uvidíme. Je to tak, nebudu vás trápit, máte 40 000. Abyste věděla, kdyby někdy jste se k tomu dostala, tak hlaholice je nejstarší slovanské písmo, vzniklé z řecké malé abecedy. Jeho užívání na Velké Moravě souvisí s příchodem Konstantina, který je jeho tvůrcem. Vaše přítelkyně Milada měla naprostou pravdu. Škoda té nápovědy 50 na 50. Mohla se vám hodit někdy později, teď už musíte čerpat jen ze svých vědomostí. Otázka 8. Za 80 000. Kterou bitvu řecko-perských válek v 5. století před naším letopočtem vyhráli Peršané? U Termopil, u Salamíny, u Plataj, u Maraton. Tudududum. Tak to vůbec. Vidím vám to ve tváři, že je to úplně... velká neznámá. Dějepis jako není můj silná stránka. Bohužel počítač si nevybírá. A samozřejmě, že ty znalosti pro tuhle hru musí být velmi široké. Někdy se třeba trefí do Někdy vkusu. Se trefí, no. Někdy u televize doma bych. Ale víte co, pane Prejse, já skončím. Pro mě těch 40 000 je dost a já typovat nemám ani představu, tak nebudu typovat. 40 000 na nějakou sice... cestu k moři stačí? To určitě. Je to. Mohlo být víc, no, ale nejdu s nulou domů. Bojíte se riskovat, abyste nepřišla o těch 30? Takový, když vůbec nevím, kdybych měla trošku tušení, tak bych to nevzdala asi, ale tohle je zrovna otázka, která mi vůbec nesedí. Takže 40 000 korun hra na jistotu? Určitě. Dáme prostor někomu jinému? Určitě, jo. Poslední slovo? Poslední. Tak ukončeme hru. 40 000 korun. Dobře. To je vaše jistota, o tu nepřijdete. Pojďme se ještě dozvědět, jaká byla správná odpověď na tuhle otázku. Zeptám se vaší paní tchýně. Já nevím.
Netušíte? Ne, netuším. Tak, dejme tam cokoliv, řekněte. A, B, C, D, co chcete? Máte možnost si tipnout. Tak to B, no. Tak dáme B, u Salamíny. Správně je to u Termopil. Tak ta možnost A. Roku 480 před Kristem podlehl u Termopil spartský král Leonidas perské přesile. Tak, vidíte. Já bych to taky nevěděl, nic si z toho nedělejte. Máte 40 000 korun, jděte se podívat někam do teplých krajů na nějaký výlet, to jistě stačí. Hodně štěstí. Aspoň jste si zahrála chvíli. Tak pozdravujte se, Lučané. Počíšky. Naschledanou. Finálové křeslo je opět volné, 9 hráčů stále čeká na svou šanci a tak je tu další rozstřel. Seřaďte evropská letiště podle geografické polohy od západu k východu. Za A Ruzyně, za B Heathrow, za C Orly, za D Šeremetěvo. Tady je správná odpověď. Heathrow, Orly, Ruzyně a Šeremetěvo. Kdo odpověděl správně a kdo byl nejrychlejší? Jiří Sobotka, 4:28. Jiří Sobotka ze Žďáru nad Sázavou. Dobrý večer. Já vás zdravím. Já vás také zdravím. Já vás vím, že jste vedoucí lisovny. Ano. Co lisujete, pane Sobotko? Jestli se můžu pochlubit, tak lisujeme nejlepší květináče v celé Evropě. Vážně? Ano. Květináče? To znamená z plastu? Ano, z plastu, většinou z polypropylénu. A je o to zájem asi veliký, že? Ano, můžu se pochlubit, opravdu je o to zájem. Tak, to jste se hezky pochlubil, pochválil. Jste svobodný. Předpokládám, no. že to i vynáší tenhle obchod. Jinak byste to asi nedělali, že? Já jsem zaměstnanec. Jste zaměstnanec, takže zůstanete při zemi. Ale nestěžuju si. Ano, je to chtěl dobrý. Naznačit, že byste třeba byl dobrým partnerem, když jste ještě svobodný. Že květináče jsou zlatý důl. Nabídnout vás slečnám. Prosím, můžete dál, volat. Možná, že po té účasti dnes budete ještě bohatší. Uvidíme, jak se vám povede. Mezi vaše záliby patří počítač, turistika, rád chodíte po horách. Ano. A samozřejmě vaše práce. Výhru byste investoval do vaší chalupy na Vysočině. A v publiku je váš tatínek, ano. Josef. Dobrý večer i vám, večer. Který vás jistě bude podporovat. Chcete něco k pravidlům? Nebo není třeba je opakovat? V pořádku. Budeme tedy rovnou na hru? Tak. Tak se na to podívejme. První otázka za 1000 korun. První věta Haškova románu Osudy dobrého vojáka Švejka za světové války zní: tak nám zabili komára, čas, dvě mouchy, Ferdinanda. Já bych odpověděl, že nám zabili toho Ferdinanda. Čili to je odpověď D. Tak dejme D. To správně, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Smlouva uzavřená nejčastěji o dodávkách v zahraničním obchodu se nazývá kontakt, kontrakt, kontext, konflikt. To by pro vás mělo být snadné. Jsem jenom obyčejný vedoucí lisovny, nejsem obchodník. A často uzavíráte konflikty? Konflikty se snažím řešit, někdy dobře, někdy špatně, ale dal bych za B kontrakt. Kontrakt? Ano. Aha. Ten kontakt, kontext, ne. Kontakt, určitě ne, kontext, taky ne. Konflikt. Určitě ne. Dáme kontrakt. Dejme kontrakt. Možná, že nejdříve máte nějaký prvotní kontakt,
a v určitém kontextu můžete uzavřít kontrakt, aby nedošlo k nějakému konfliktu. Každopádně možnost B, kontrakt, je naprosto správně. Máte 3000 korun. Třetí otázka za 3000. O někom, kdo je zjevně překvapen a zaskočen například špatnou zprávou, můžeme říci, že kouká, jak čerstvě vyoraná brázda, myš, brambora, hliněná nádoba. To by mohl být třeba květináč, že? Mohl. Kouká no, jako vyoraný květináč. Já bych sázel na tu myš. Často jsem to používal, teď už to nepoužívám. Dáme Bčko, myš. Dejme B, myš. To je správná odpověď, máte 3000. Otázka čtvrtá za 5000. Ve kterém městě se nachází světoznámá galerie Louvre? V Barceloně, v Londýně, v Paříži, v Berlíně? Tak nebyl jsem ani v jednom tomhle městě, ale chtěl bych se podívat do Paříže a do Louvre určitě taky. Takže dáme odpověď C. Myslíte tedy, že Louvre je v Paříži? Dobře, dejme možnost C. Samozřejmě, že je v Paříži, máte 5000 korun. První záchytný bod, otázka pátá za 10 000. Teta z Jirotkova románu Saturnin se jmenuje Josefína, Kateřina, Filoména, Růžena. Přemýšlím, četl jsem Saturnina několikrát, viděl jsem ho i sfilmovanýho, pěkný film to byl, i knížka. Já si myslím, že to je Kateřina. Tetička Kateřina. Tetička Kateřina. Josefina určitě ne, Filomena taky ne, Růžena taky ne. Dáme Bčko Kateřina. Poslední slovo? Ano. Tak dejme B Kateřina. No. Růžena, Filomena, Josefina nepadají v úvahu. Je to samozřejmě Kateřina, máte 10 000 korun. Zvládl jste to, vzpomněl jste si dobře. Jsem rád. Znervoznil jste trochu? Ani ne, říkal, protože já jsem věděl, že... Ne, nevěděl. Já jsem ji viděl před sebou, tu herečku, teďka si nespomenu na její jméno. Aha. A vím, že jí tam říkal Kateřino. Já se ptám na tu nervozitu proto, že jste říkal před vlastně začátkem toho pořadu, že nejste nervózní, že jste si sem v podstatě přišel odpočinout, že vaše práce je velmi náročná. Ano. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli to napětí nějak přece jen vás dostihlo. Bylo by špatný, ano, dostihlo mě napětí, kdybych spadl na nulu. Teď už se vám to nemůže stát. Tak, přesně. Máte 10 000 korun v kapse. A to je fajn. S prázdnou určitě neodejdete. Za to budou krásné dveře vchodový na barák. Tak, to je správná racionální úvaha. Můžete mít pochopitelně ještě víc. Máte stále všechny 3 nápovědy a před vámi otázka 6. za 20 000. Tavolník je zahradní keř, bavlněná tkanina, zpěvný pták, úhořovitá ryba. Tavolník. Vůbec nevím. Vůbec nevíte? Ne. No, takže zeptáme se publika. Dobře. Poprosíme publikum. Já vám zopakuji otázku, tak dobře poslouchejte. Tavolník je za A zahradní keř, za B bavlněná tkanina, za C zpěvný pták, za D úhořovitá ryba. Hlasujte prosím teď. Publikum se domnívá z 65%, že by to měl být zahradní keř, tedy možnost A. Ten zbytek sám vidíte, to jsou poměrně nízké hodnoty. B12%, C11%, D12%. Mně se to taky líbilo hned na začátku, zahradní keř, něco jako rostlina, ryba, no těžko říct. Ne, to asi ne. Zpěvný pták, taky jsem neslyšel, no i když, no,
AC. Bčko, bavlněná tkanina, taky bych vyřadil. A když se podíváme na publikum, 65%, 12, 11, 12, budeme věřit publiku. Ano. Máme Ačko, ať tam je. Dejme Ačko, zahradní keř. No. Myslíte si, že to je správně? Ano. 100%. Na 65% vím, že to je správně. Publikum je inteligentní a věřím. Dejme si chvíli pauzu, než vám řeknu, zdali je to opravdu pravda. Po malé pauze vítejte zpět ve studiu soutěžní hry Chcete být milionářem. Jím by se jistě rád stal i pan Jiří Sobotka ze Žďáru nad Sázavou, kterého od magické hranice 1 250 000 ještě dělí 6 správných odpovědí. Teď ale napětě čeká na výsledek své volby při otázce 6. v hodnotě 20 000, která zněla takto. Tavolník je za A zahradníkeř, za B pavlněná tkanina, za C zpěvný pták, za D uhořovitá ryba. Pan Sobotka se rozhodl zvolit nápovědu publika, kterému z 65% napovědělo možnost A, tedy zahradní keř. No, já jsem se ptal, jestli je to správně. Je to správně? Vážně si to myslíte? Zaručeně. Zaručeně. Nemůže to být jinak? Ne. Co uděláte, když to bude jinak? Zvedu 10 000, podávám ruku a půjdu, ale nepůjdu nikam. Je to zaručeně Ačko. Mám vám ten šek podepsat? Je to Ačko, pokračujeme dál. To je lepší. Tak fajn, je to tak, máte 20 000. Publikum vám poradilo správně, opět se projevilo jako znalé a vzdělané. Sedmá otázka za 40 000 korun. Joy Adamsonová, cestovatelka a světoznámá autorka příběhů o lvici Elze, se narodila roku 1910 v Opavě, v Linci, v Péči, v Košicích. Péči, myšleno maďarském Péči. Ano. Já si myslím a předpokládám, že se narodila v Opavě. Byl to pěkný film i kniha. Dokonce si vybavuju obal té knihy. A něco se mě plete, že se narodila v Česku. Tenkrát Československu asi. To bylo vlastně v Rakousku-Uhersku. 1910. Joy Adamsonová, myslíte, že se narodila v Opavě? Tak. V Maďarsku určitě ne. Co ten Linz? V Linci. Taky ne. V Košicích. Už vůbec ne. To je daleko. Jak odkud? No, předpokládám, že to bude v Opavě, takže teď se rozhodnout, jestli to dám nebo nedám, anebo jestli využiju nápovědu. Mm-hmm. Já to dám. Dáte to? No jo, dáme Ačko. Ačko? Ano. Tak dejme Ačko. Joy Frederika Victoria Adamsonová, rozená Gessnerová. Pravděpodobně německé jméno. No. Ale... Si myslíte, že se narodila v Opavě? Cestovatelka, prozajíčka, kreslířka. Ano, narodila se. Konkrétně se narodila 20. ledna 1910. V Opavě máte 40 000.
takzvaně jste si to dal. Tak. A bylo to dobře. Osmá otázka za 80 tisíc korun. Nibelungové ze středověké písně o Nibelunzích jsou strážci. Princezny, vězení, pokladu, oceánu. Tak. Já to nevím. Takže dáme 50 na 50. Dejme 50 na 50. Zůstala jedna správná a jedna špatná odpověď. Ten poklad se mně líbí. Strážce pokladu? Ten bod se mně líbí. Líbit se vám může, jde o to, jestli je to správně. Čtu hodně, ale tohle jsem nečetl, ani jsem neslyšel tu píseň. Nibelungové, to bude asi nějaký ty dobyvatelé. Ale proč by zpívali o vězení, že? Čertví. A ještě ve středověku. Já si myslím, že to bude poklad. Určitě to bude poklad. Jestli ten poklad dáte. A jestli mě to taky přinese něco, ten poklad. Já vím, co mě poradil otec, který sedí v publiku. Zeber 40 tisíc a běž dom. Určitě to tam říká, vidíte na ní, že jo? Kejve, jasný, zaručeně. Takže mám tam ještě tu nápovědu. Ne, o vězení nebudou zpívat. To se zpívalo až teďka, poslední 40 let. Jestli vás to nějak tak podvědomě nesvádí, že svádí, tady určitě, u nás můžete určitě nějaký poklad a byl by získat. Fajn, byl by velice dobrý. Takže dejte C-čko. Dejme C-čko? Ano. To vězení ne, naposledy se ptám. Ne, nechci jo. Poslední slovo, C. Úplně poklad. To nejposlednější. Ano, poklad za 80. Dejme poklad C. Je to správně? Ten, kdo jej získá, tomu přinese smrt. Je řeč o pokladu a vám tahle volba přinesla 80 tisíc. Doufám, že teďka neskončím, protože to začínám užívat, jo? Teď si to začínáte teprve užívat. No, tak pojďme dál. Já si to také užívám. Mě ta hra s vámi také velmi baví. Myslím, že si ještě zahrajeme. Devátá otázka za 160 tisíc korun. Který básník nepatřil k české umělecké skupině 42? Jiří Orten, Ivan Blatný, Josef Kainar, Jiří Kolář. No, já si myslím, že to je Jiří, ten Josef Kainar, ale 42, co to asi znamená? Musím si vzpomenout, maturita přece jenom už je to hodně dávno. Kolář, Blatný, Orten. Není ten Kainar, co skládal ty písničky pěkný? Ty texty k písničkám?
Já vůbec nevím, kdo to byl. Ani jedno jméno neznám. Vy ho znáte, v podstatě, určitě takže... Tak. Teďka budem volat asi pravděpodobně. A ještě se musím... Nepatřil, ano. Já to vůbec nevím, takže zavoláme. Vůbec to nevíte? Ne. Nic se mě nevybavuje. Zavoláme Pepovi. A proč jste začal mluvit o tom Josefu Kajnarovi tedy v tom případě? Mně se zdá, že je z nich... Nejméně pravděpodobný. Nejméně pravděpodobný, že je. Nevím, jestli ještě naživu. Možná jo. Možná jsou všichni, co já vím. Ne, básně, to mě nic neříká. Kajnar, to se mně líbí. Vím, že skládal pro Myšíka. Nevím, jestli to byl zrovna tenhle. Tak se mě tam nějak nehodí. Ale zavoláme Pepovi. Komu budeme volat? Pepovi. Panu Josefovi tedy, můžu to takhle říct? Určitě. Dobře, zavolíme tedy pana Josefa. Prosím. Dobrý večer, mluvím s panem Josefem. Ano, ano, telefon. Dobrý večer, Martin Preis, soutěžní hra Chcete být milionářem. Josefe, Jiřího Sobotku jistě znáte. Ano. Víte, že se přihlásil k nám do soutěže a představte si, že se mu podařilo dostat se do finále naší hry a teď řeší otázku devátou za 160 tisíc korun. A neví si s ní rady a má dojem nebo doufá, že vy byste mu mohl pomoci. On vám za chviličku tu otázku přečte. A já jen doplňuji, že na to zadání a zodpovězení máte 30 vteřin, takže neváhejte a teď už mluví pan Jiří. Ano. Prosím. Čau Pepo. Ahoj. Takže, který básník nepatřil české umělecké skupině 42? Jiří Horten, Ivan Blatný, Josef Kajnár, Jiří Kolář. Umělecká skupina 42, básníci. Ještě jednou, stihneš mě říct ty čtyři možnosti? Horten, Blatný, Kajnar, Kolář, 6. Nevím. Nic se neděje. Se nic neděje, to je v pořádku. Tak váš přítel nebo kamarád vám příliš nepomohl? Nic se neděje, to je... Tím je to zajímavější. Chtěl jsem se ještě zeptat, jestli mám riskovat nebo ne. 30 sekund je málo. To... Co říká otec vzadu? Myslím, že mlčí. Mlčí a sleduje váš výkon. Co si myslí, nemůžu říct, protože pochopitelně do něj nevidím. No, nerad, ale budu muset skončit. Myslíte si, že byste se netrefil? Je dneska štěstí unavený? Že by si na mě sedlo, tak... Dnes jsem se štěstím nemluvil, takže vám nemůžu říct. Ale třeba štěstí mít budete. Možná také ne. Jen vám můžu říct, že můžete vyhrát 80 tisíc nebo přijít o 70. No, to je dobrá poznámka. Takže dáme asi... Ačko, Bčko, Cčko, Dčko... Konec hry. Konec hry? No. Za těch 160 tisíc, to by bylo vchodových dveří. Ani nemluvte, kam bych je všechny dal. Bych musel na 320, abych měl na zámky potom. Ne, skončíme. To je pěkný, 80 tisíc je krásný. Vážně? No. Mně se to moc líbí. Přesvědčte mě a já budu pokračovat. Jak vás mám přesvědčovat? Může to je správně. Hrajte, ještě hrajte, řekněte prosím. Kajnára, vy jste říkal, že vás to teď začíná bavit. Já jsem říkal, já doufám, že si zahrajeme. Mě ta hra taky baví. A najednou balíte kufry a odcházíte. No,
Je to mrzuté, no. 80 tisíc. To je pěkná suma. Kolik musíte prodat květináčů, abyste měl 80 tisíc? To máte za chvíli, ne? Hodně. Máme kvalitní sortiment, no. Takže... skončíme. Nepodaří se mi vás přesvědčit. Ne, skončíme. A dejte potom C-čko, až skončíme, jo, a bude to Kajnár a mě to švihne. Švihne vás to? Ne, nešvihne. No tak... no, skončíme. Třeba budete litovat, já nevím. Nebudu. Proč bych litoval 80 tisíc, to je krásná suma. Je to poslední slovo? Poslední slovo. Ukončíme tady hru. A teď, schválně, mě to zajímá. C-čko, Kajnár. Zeptám se ještě vašeho pana otce Josefa. Vy byste tušil? Nevím. Nevím. Tak dejme to C-čko. Josef Kajnár. Správně tam nepatřil Jiří Orten, který zahynul rok předtím, než skupina 42 vznikla. Tak jste udělal dobře. To je fajn. Udělal jste dobře a je tady... nejenom konec vaší hry, ale úplný závěr celého dnešního dílu. Tady je vašich 80 tisíc korun. Doufám, že vám k něčemu budou. A je to tady. Čas nás opět dostihl a tak je to konec dnešních bojů o miliony. Pokud jste se rozhodli zůstat na věrně prostřednictvím obrazovek, budu se na vás těšit při dalším pokračování soutěžní hry Chcete být milionářem. Do té doby nám zachovejte přízeň. Příjemný večer.